Tak to je asi jasný, show znám, baví mě a je to pro mě čest tady být a s Janem si povídat. Trochu jo, myslím si, že to bude asi trošku souviset s mýma zraněníma. Musím říct, že jsem připraven brácha a bráchu by zajímalo, kde je to pan Odvárka. Smíšené pocity.